Dobře, tady máme takto číslo, kde? Martina Očka a Jakuba Kunca. Tak nemáme, protože ten tým hold není predné brzdové světlo. Hej. Dobré, tak hlavně by vám nechybělo. Martin Oček, vlastně jeden z favoritů toho poháru 2+, poháru jako těch dvou čtyřkolek, nejrychlejších aut. Cítíš se jako favorit, Martine? Já se úplně nečichám v poslední době, protože bylo hodně horko, ale jako favorit se úplně necítím. Jsou tady domácí kluci a si myslím, že pojedou rychle, takže když budeme, řekněme, do trojky, do čtverky, tak budeme spokojení. Jak ty se cítíš jako novomanžel? Zrychlí tě to, jako bude se ti lépe navigovat, Martin? Na tohle to asi nemám vliv, ale od 1. července, co jsme měli svatbu, tak ona mi doma tvrdí, že už nemám svůj názor. No, takže... Jinak se asi nic nezměnilo. No, tady to auto úplně nemá rádo šotolinu a takové ty zbytky písku, protože, jak říkám, ten podvozek je zlobivý, takže pro nás v tuto chvíli s tímto autem, když je suchý, čistý asfalt, tak je to asi nejlepší. Možná i takový ten asfalt, který má dobrý grip, z kterého lezou takové ty kamínky všelijaký, na tom se to dobře drží. Ale jakmile přijde hladko, voda anebo prach, tak tím autem končíme. Nejlepší nakonec, vidím se do BMW 20 R5. Tak, dvojice vlastně postavená napříč republikou, že jako kluci je původně z jižních Čech. Tak jejich vteřina už udeřila a chlapci se vydávají na trať. A my můžeme pozvat chlapci. Thank you.
Bohužel opravdu pohárky čtvrté místo tady zatím nevedeme, ale tak to už tak chodí. Ale usmívaj se, to je základ. Radost, spokojenost nebo zklamání? Z druhou sekcí určitě spokojenost, té první jsme měli potíže. Neslyšeli jsme se ze spolověce, takže jsme jeli tak trochu mimo rozpis, když řekl, ale v druhé sekci už fajn, tam jsme jeli s klukama v sekundě, takže dobrý. Ale on ta ztráta motivace přijde, když se povede první sekce. Takže příště nový baterky do interkomu? Je pak, nevíme proč, ale odešli nám v mé přilbě obě dvě sluchátka v kolegově mikrofon. To se snad ještě nestalo, takže asi nějaká vyšší moc. Tak hlavně jste v cíli, ale žádný výsledky nebyly? No, myslím, že nějaká tam byla. Trošku jsem tam to tak chytal různě za jedním horizontem, ale to asi k rally patří, diváci to bylo, si myslím. Spokojenost. Žádná divočina, tak to má být prostě. Když už neskončíme na tom nejvyšším postu, tak si aspoň užijeme. Tak, pozveme posádku další.